Nebo robí mu. Řekli jste, že si mám vzít párek, tak jsem si pro něj šla. A já mám. Ale nechcem. Já nemlaskám. Dobrou chuťku. Jo, a v čem lžu? Nedávate ani cent, aby som mu podporila. Ja si na to zarobím 2 rukami pre Boha, však už sa budem ho ešte vyššie podporovať, až vás roztrhá všetkých, čo závidíte. Můžu zapnout to chat pro odběratele, protože by tam pak čertice měla ty komentáře. Ďakujem. Tam čertík, betík, ahoj, ahoj. Ahoj, Zuzka, ahoj. Chudáci. Lidi, nechte se blbý keci, jo? Absolutně. Ne, to je svačinka. Já nechápem, Proč taky máte rádi tenhle chleba? Mám suchá. Čo to? Jsi zapol telku? Já to neříkám, že jsem se nechtěla stěhovat na Slovensko. Chtěla jsem se stěhovat na Slovensko. Já jsem koukala bezrealitky.sk. Jenomže to je na Slovensku drahý. Drahej nájem. Kde bydlí, nechápem. Na Slovensku je fakt drahej nájem. A hlavně já bych neuměla s eurama, já bych se nenaučila s eurama. Ľudia, a stačia len lajky, fakt ma posluchnite aspoň raz. Ale já mám kolikrát problém s českým. Já mám kolikrát problém s českýma penězma a s eurama bych to neuměla fakt. Ja už dlho streamujem. Ľudia, lajkujeme. Lajkujeme. Ale když ti to vadí, že žebrám, tak žebrej taky. Asi žebrák, ja nikomu nekážem, aby mi to posielal. Akože, neviem, čo je na tom žebraní, že mi niekto niečo pošle, však ja mu nedržím nožík pod krkom, že dávaj, posielaj. Jako, ja nič nechcem, takže... Lidi, mohla bych vás strašně moc poprosit, teď bych si přála ten dáreček, co tam mám novej ve výzvě, prosím, hezky. Já jsem žebračka, tak žebrej taky. No tak asi som pod mostom, vieš, lebo však prenájom treba aj platiť, vieš. Na rozdiel od teba makám. Nech je na TikToku kdokoľvek, nikto nežobrá. Keď zapnem stream, niekto ma podporí, alebo mu poviem, pošli mi toto, lebo to chcem. Nie žobranie. Žobranie je, keď niekto ide a dajte mi peniaze s klobúčikom, tak to žebrajú. Ale toto je vaša osobná vec. Takže keby, tak nepošlete vy